proti pardubickému hokeji. Nebuďte zalezlí v hospodě a přijďte fandit na stadion. Jako já, Dark. Minuta do konce, máme šanci, křičím dej to. Vyhrajem základní část a potom play-off. Plnej staďák, nejlepší fanoušci přišli a jsou si jistý, že letos budem zase mistři. Budem bojovat o výhru, sundáme rukavice, naše Tesla Pardubice, nejlepší je v republice. Jakmile puk spadne na led, vítězství je naše. Vyrostly u nás legendy jako Dominik Hašek, Sýkora, Janecký, Blažek, Hemský, Šejba. Letos věříme v titul a dotáhnem to nejdál. Nejlepší fans v extralize, chorály potlesk. Nebuď línej gaučák a přijď fandit do kotle. Poženem Teslu dopředu, ať je zas v top ten. Pohár je to, co chcem do labe, už ho nepošlem znova. Jsme neporazitelní, hlavně když hrajem doma. Jsme silní jako ve fotbale FC Barcelona. Čes arena vyprodaná, všichni se mají skvěle. A věříme, že po zápase budou perníky na ledě.